to je skvělé, že jsme se zase dneska sešli. Už jsme se pěkně dlouho neviděli. Mimo školu. No, ale já jsem se tě chtěla zeptat, co se tam vlastně dělo zase s Roniou. Ale na to chci prostě jenom zapomenout. Nebudeme o tom mluvit, jinak budu mít zase blbou náladu. Ale teď můžeme mluvit o čemkoliv. A já bych chtěla vědět, co se děje. To je o tebe milý, ale teď se mi o tom nechce mluvit. No, tak dobře, Hanko. Tak, možná někdy jindy. Ale mám něco, co tě určitě rozveselí. A? Podívej, to je opravdu něco skvělýho. Tak to jsem teda napnutá. Co to je? To je obří žvejkačka. A s tou můžeme dělat pěkný bubliny. A chutná jako šmoulí zmrzlina. To je teda ale pěkně velká. No a musíš to pořádně trošku rozžvejkat a pak takhle na jazyk a to je ale opravdová bublina. To si taky vyzkoušet. Tak, takhle zatlačit a vyfouknout. Hanko, to jsem ještě všechno neviděla, že by to někdo měl takhle na celém obličeji. Viděla jsi, jo? No, já jsem nic neviděla. Já jsem byla úplný záchvat smíchu, že jsi měla ten obličej plný očvejky. Emo, já tě vidím. A nech nás na pokoji, já tady mám Piu na návštěvě. Tak Hanka má návštěvu a nikdo se mě nevšímá. Mami, co děláš ty? Hanka se se mnou hrát nechce. Už je docela pozdě, nechci se připravit do postele. Ale mami, já ještě nechci do postele. No ale Hanky, kamarádka, za chvilku taky půjde domů a ty už se můžeš nachystat na postel, vyčisti si zuby. Tak Piu, ty už by si taky měla pomalu jít, ne? Jo, mami, ještě ti chceme něco ukázat. Dávej pozor. A no, to je skvělý. Opravdický bubliny. To jsem dřív taky dělala, když jsem byla menší. A pak jsme měli žvejkačky všude ve vlasech. Tak a Emma už musí do postele a vy by se měli rozloučit. To je skvělý s těma žvejkačkama. Úplně se mi zlepšila náda. Já vůbec nevím, co děti na těch žvejkačkách teda vidějí. No já chci vědět, ale co tam dělali, vypadalo to napínavě. Tady se skovám a možná ještě něco budu moct zjistit. Musíme to udělat zase příště, Piu. Uděláme největší bublinu na světě. No ale to by šlo nejlíp, kdybychom měli hodně ty žvejkačky. To je škoda a teď to musíme vyhodit a pak vzít novo. A co kdybychom tu žvejkačku skovali a pak si to vezmeme zase příště? No tak jo, ale to bude naše tajemství a tady to schováme. Tajemství? To musím zjistit, co to je. Tak schovej to tady a toho si nikdo nevšimne. O, Piu, to byla zase sranda s tebou. To jsem ráda, že jsme byli jenom my dvě. A uvidíme se teda v pondělí ve škole, jo? No, já se teda vůbec netěším. Tak jo, tak ahoj. A ozvi se, že jsi došla v pořádku dom. To bylo teda pěkný odpoledne. A teď už půjdu radši spát. Hanka jde nahoru a já se můžu podívat, co tam dělali. Tak vyčistit zuby, ještě se trochu učesat, umýt si obličej a už do postele. Emma už si nachystaná do postele? Kde je Emma? A tady je úplný nepořádek. Co to je za tajemství? Možná tady skovali nějaký poklad. A já jsem se tu přilepila, co to je? To se na mě nalepilo a já se nemůžu pohnout. Pomoc! Tak teď jsem tady uchodila celý ten pokoj a Emma ještě nevylezla z koupelny. Co tam dělá? Hanko, můžeš poslat Emu? Měla být do postele. Ale Emma tady není, už jsem ji dlouho neviděla. Já jsem tady, pomoc! Ona je ještě pořád dole. No doufám, že nesedí před televizí. Tady není. Kde je Emma? Pomoc! Emo? Já jsem se tu přilepila pod schodama. Cože? Pod schodama? Jak jsi se tam přilepila? Počkej, já tě vytáhnu. Jak to, že jsi se tam nalepila? Že by tam zase něco postavil Štefan?
Já jsem tam hledala mapu pokladu a přilepila jsem se. No a už jsem se tam odsaď nedostala. Co je tohle? Máš celý záda polepený. Já vím, co to je. To je žvejkačka. To musela být Hanka s Pio. Ale proč to nalepili pod schody?